Tady na chvíli dolů. Tak jeď Vášo. Dej tam Kvalta, jeď. Tak já hásnu tohle, jo? Ne, brána. Rozcvič se, Bouši. Si ti neseknou záda. Ano, Bohoušek se nám rozcvičuje, pardon Michal. Já jsem si pořád myslel, že on se jmenuje Bohouš, no. Všichni mu říkají Bohouš. A on se jmenuje Michal, jo. To jsem se dozvěděl letos, až když jsme byli na motorkách. Takže Michal Janda se rozcvičí. Že by to mohl říct tu příhodu, proč se jmenuje Bohouš. Ne, Marku? Ne. To tak. Takhle jako... Hele, styl je na tobě, jo? Pole je dost dlouhý, na Pozor, to se dojde. Radši to, jo? To je nebezpečný. Můžu to rozběhnout, jo? Můžeš. Nesmíš udělat přešlap, jo? A jak si rozbiješ držku o tu bránu, tak jsi hotový, jako zdravotníka nemáme, jo? Paráda. Ještě teď jenom, aby všichni, jakoby, aby jsme se tak nehmádali tady obody. Bude se počítat vždycky ta nejdelší vzdálenost, to znamená brána dopadla a na tom jejím konci máme nějakou dílku. Máme to naměřený. 8 metrů, jo. 8 metrů. Parádních 8 metrů, jo. Tak připravuje se nám další závodník, je to David Vaníš, ten asi přijel z největší vzdálenosti. Město Mářic. To nevím. Seznamuje se s břemenem. Z nářadí. To tě neviděl, jak to tak vypadá. To, co jsem to udělal akorát na zdi, vole. Já jdu dál. Dobře. Sedm něco. Tady máme 5, takže 6 metrů. 6 metrů, jo? Taká, jo? Jděte pro auto. Já vím, že... No, to víš, jo. Krásně. Si roztrhneš záda. Tak jde. Pěkně. 6 metrů. To stačí. A teď půjdu já. Tak. A ty... Klidně sem, to daleko nepoletí. Tak, aby to Mírovi nebylo líto, tak poslední hod bude házet náš pan starosta. Takže pan starosta, věříme mu, má naši pevnou důvěru a je to... Sotva 5. Kolik? 7. No ještě, že tam máš svý lidi, Míro. No, tak to je třeba, ne? Je to třeba mít podchycený. Ty přidá plyn, Bouši.
řeklo, ty vole! Byste měli podpořit. Trošku chvíli. Vidíte, že to lezení pro těch traktorech zvládá úplně pohodlně. Ne, cvičení budu máš na cvičení. Jestli jste si všimli, tak to tady pozorně, jak to vlastně vyvážení takový. Je vidět, že s tím dělá. A vidět, že to dělá. Oni s tím každý den přikládají do tebe. Krásný výsledek. A mě byl pořádej boj. Tak mu to odstartuje. Jedna, start. Ale vidět, že ještě už tohle zapáčí. To nebude. Ale to je dobrý. Jo, takhle. By to chtělo asi trošku posunout. No, určitě. Ještě po fondelu, vašku. Tak. Holi. Taky krásný. Už teď půjdu já. Tak to můžeš. 3, 2. Počkej, já nemůžu. Tři, 2, 1. Já jsem to chtěl předat ručně. Už ti to běží. Ty jsi na to měl sednout, ty vole. Zasuň to. Ty to musíš zasunout. Tam.
Míša! Můžeš vidět sám, jak to orá krásně. Dobrý den, dámy a pánové, jmenuji se Milda Šíko, jsem z nedaleký Hrej. Přijel jsem tady kluky podpořit, protože od leta, vlastně od mých mladých let jsme s tátou a mámou hospodařili, tak to měli jsme kravku a tak dále, takže za tím pluhem jsme vlastně celý leta orali, takže je celý leta vlastně u nás, já nevím, já si ho pamatuju, že ho měl táta. Co se týče traktoru, ten vlastně přišel de facto ve stejných letech jako ten pluk. Je to tažený pluk. Rok výroby neznám, ale orá. Takže orám dodnes, brambory dělám a snažím se prostě, aby to trošku vypadalo. No. Ohodnoceně uvidíte sami. Tak já si chtěl tolik tomu řekl. Děkujem. Teď si hned napište hodnocení, jo? Hodnotí se teda ten oděv a hodnotíte to představení. Teď bude vlastní orba. Ještě jsem chtěl říct, že pro každého toho traktoristu jsme měli připravenou nějakou písničku, máme. A tu pustíme asi teď, až on pojede. Možná, až ty další budou přijíždět, že ji pustíme, než přijedou. Takže většinou se jedná o nějaký zemědělský song nebo nějak spojený s tím člověkem, o kterém jsme věděli, že přijede. Jo? Tak co Vášo, dobrý? Vždycky, když jezdíme někam na srazy a přijede takovýhle stroj, tak všichni kolem toho stroje a koukají, jak to krásně vypadá. Máme ho doma, nebo táta ho kupoval možná před 45 lety a máme ho dodnes na farmě na Děšínově na svojí. No, už toho moc nenajezdí, už jenom sporadicky, jenom že ho protáhnu, aby se taky zahřál. Všechno původní, to vidíte na těch blatníkách, třeba na tom lední nejvíc, že je vidět přes blatník až na kolo. Jo, to je chlazení gum, viď, vole, náporový, přesně, no. No, jo, protože jsem sehnal jenom levou, pravou, tak jsem musel dát doleva, no. To má přezouvat, já se na tom můžu vyslat. To je tak už na oheň, ta guma, aby se zula nejlíp visku, no. No, a to je všechno, no. Hlavně, že to jede a vrčí. A brzdím jenom výšku, no. Nic tam nikdo nefunguje. A lehce to svítí, no. Tak jo, děkujem, paráda. Vence Kocit, abyste věděli do hodnocení. Přijde pro něj ten soud nějaký.
Tač. Ty nepřejede. Chci vám představit náš dvoučlenný tým studeňáků. Chtěl bych upozornit na to, že pocházíme z velice starého pokutského rodu zemědělců. Že jo, dědo? Prokopů, jo. Já jsem asi kdy nevoral, ty jo? Ne, takže... Ještě před týdnem mi psal, že vlastně on říkal, já nevím, jak ten pluch ani vypadá, takže vlastně... Jasně, no. Takže zkusíme to. Trénovali jsme, přiznávám. Kolko jsme trénovali? Viď? Od 12:30 do 1 jsme dneska trénovali. Takže jinak traktor Zetor 2011, jsem jeho hrdý majitel, je to domácí mazlíček. Manželka mě v tom velice podporuje, musím jí poděkovat tady před všema, že... Jak to máš dlouho? To máš studený. Manželky, ne? Jo, manželky, pardon. Takže jdeme na to, dědo? Nevím, jestli se vrátíme, no. Jméno manželky je Ivka, ona tady běhá někde s telefonem, on to neprozradil. Málo klidu! Do hodnocení Tomáš Studený, jo, prosím vás. Hodnotíte Tomáše Studenýho. Jako správný sedlák. Se podnehná. Pomáhej pánkou! Tomáš, když to objeví díra, tak si ulomu, tak se mu to. Takhle jde. Vidíte, jak to koňská skila bude brát, jo, teďko. Tam je nějaký kamen. Chudák vydá, jo, já nevím teda. Ne, dobrý. To je můj, jeho je půl. No. Tak to budeš srovnat. Hele. Dáme si to dál. Hodnotí se snaha, jo? Víte, to bude lepší. Tady je hop. Tak co, Vášo, co myslíš? Už se to obrací, viď? Jakože se nemusíte úplně stotožňovat s tím textem, jo? Padnete, něco se stane. Já vás zdravím, Karel Kubíček Rejta. No, přijeli jsme si to užít, ne? Tak si to všichni užijeme. To jsme se nedozvěděli vůbec nic, ale tak jako. On prej není na mluvení, je na práci, no. Tak hele, já bych pustil tu písničku, aby slyšel aspoň ten začátek. A jinak teda Zetor 25A, vidíte, že ho má na značkách. A asi jako často s tím úplně nevorá, že jo? Teď to tam dole ladil, vypadalo to, že to nedá dohromady, ale uvidíme, třeba to bude, jo? Proč vy jste mi nepomůže, pane Karel? To je všechno. Já jsem Zdeněk Čináko.
Světivěka. Traktor máme nějakých 15 let. Pochází z Slunečnice, dále výrobek ven. Děláš si něco? Vodáš? To bude snad po druhý, jo. No tak vidíte. Nějaká příhoda, padl nám na něj strom, kabínu máme novou. Řidič přežil? Řidič přežil, nestál u stromu. Tak já děkuji. Zenek Šinágl, uvidíme, jak to bude voda. Můžeme, máme písničku, můžeme pustit písničku. U nás už se nehádáme, kdo má větší volá. Vnímáme v ruce krátí. Tak, tomu to zapíchlo. Takže Evolík Zetor 25A. My jsme ale německý, jo? Tak rakouský. On se mi furt směje, jakože já mám ty německý sráky. Ale on si za to dá rakouský knih. Něco poví. Ahoj, tak já jsem tady místní z Bukovice. Bukovice. Náplava. Traktor vlastním 17 let a používám ho do lesa a do brambor. A na vejlety. O, pozor, já nevím, kdo zná Vaška, tak ten s tím traktorem jede 7krát do týdne, podle mě, jako jo. To je furt někde nějaký výlety, furt někde nějaký vlek, nějaký dříví, takže jako to jezdí furt tohleto. Ne vždycky jeho, že jo? No jasně, no. Dobře, no, tak jednou se s tím byl ve Znojmě. Tak to je pravda, jo, pozor, tenhle traktor byl ve Znojmě, po ose, jo. To jenom, tak, vlastně ještě David Vanišu tady, jak to, tak ten tam byl taky, jo, takže blázní, jo. Oslava papíru. No tak nám ukáže, jak to vorá. Jestli bych písal, a jak to dá. Traktorista Lena! Tak chtěl bych vám představit další stroj naší dnešní tady orední soutěže. Je to teda Fendt Diesel Ross 24 2TV. To 2TV znamená, že je vodou chlazený. Těch traktorů se nevyrobilo moc, asi 1700 kusů, protože ten motor byl dosti problematický. Pak se dělal v druhé verzi, ta je vzduchem chlazená, těch už bylo vyrobených hodně.
Traktor máme už poměrně dlouho, kupovali jsme ho od Mirka Kyriánu z Rejt, asi mnozí z vás ho tady znají. A musím říct, že se s ním teda těžko loučil, že to pro něj bylo takový dost jako těžký, ale myslím si, že když ho pak viděl, v jakém stavu to je, takže byl rád. Pluk máme půjčenej tady od paní Valešový, která nám vařila tu polívku. Je to obracák, akorát na něm chybí ta druhá strana. Takže vlastně je takový trošku takový neobracák. Ale teď vám ukážu teda aspoň, jak se to sklápí dolů, protože teď jsou ty radlice v bezvedném stavu, takže to aspoň uvidíte. Uvidíme, jak to bude vorat, včera jsem to zkoušel, moc to nešlo. Jinak mé jméno je Miroslav Pruka, jo, abyste věděli do toho hodnocení. Kdyby mě někdo neznal. A kočka není pes. Takže dneska to přijde Poviem vám rovno, z mosta do prosta, najväčším šéfom je v obci starosta. Všetkého zdravia výradci majú. Čom v obci není kábel optika, čom po búrke nebúra elektrika, na to je jediná odpoveď prostá, za to všetko môže len starosta. Keď na brúste leží zdechnutá krava, keď se slnčko Není tam, viď? nechutí strava, Dali ho tam? to je jediná odpoveď prostá, za to všetko môže len starosta. Keď furtom na dvore vrací pes breše, za to starosta zodpovednosť nese. A co raz pastejší na dvore šmrdí, u suseda perci. Tak co Vášo, co myslíš? Nic moc, viď? Na to, že je to starosta. Za to moc krát poděkovat. Akce je perfektní, jako vždycky, když to dělají oni. A u traktoru je to 4011, koupili jsme ji asi před 10 lety. A posledních 5 let ji renovujeme, ještě to není hotový. A ploužek jsem si půjčil od kamaráda Zdenka Šináku. Moc za to děkuju a snad ta brázda bude stát za to. Děkuju. Jo. Ne, tomu to nezvedne. Tam není volej. Jedeš rok,
Hlouč! Byla tréninková! Musíš spravit, couvni! Je to Fenfarmer Z1, mám ho asi 2,5 roku zhruba. Je to vzduchem chlazený, je to dvouválec a to je všechno, co bych tomu řekl. A je zelený. Zelený a má červený. Ještě já bych tomu řekl, že jestli trošku vám ten traktor něco připomíná, takže byl k vidění ve filmu Bobule, kde teda byla jeho trošku starší verze, nebo vlastně novější, ale tohle už je ta řada Farmer, ta nástupní řada potom Diesel Rossu, takže je to o něco novější stroj. Ale teda řízení mu jde tak z toho, že on má co dělat, aby to utáhnul, tak uvidíme. Pojede rovnou brázdu aspoň. Viď? Jak se jmenuje? Matyáš Půlka. To je nepovolená zátěž. Dobrý? Tak jaký máš pocity? Ale ujíždíš, že? Tak
můžete nám říct něco o sobě, pane, jak se jmenujete a s čím jedete? Já jsem Váša. Zařvi, já jsem Váša. Já jsem Váša. Řekni, jedu z 25. Jedu z 25. Jo, dobrý. Skvělý. A ještě vezeš holku. Pomalu vybávám. Pojďme, zastavte. Tak jděte. Máme ještě jednu chvilku, no? Je to nějak moc vyšlo. Ještě připravili jednu, tak uvidíme, co to... Vašku, netlač to! Musíš bez síly. Ten jde. Ten jde. Já s vámi musím taky udělat rozhovor. Jo. Tak čím jedeš? Co? Co, Finko, řekni, s čím jedeš? 25, hej. Do teďka tady vrčela. Pojede to? Teda. Jo. Jo? Tak. Vlastně, no, přidej plyn. Dej tomu, ať se kouří. Jasně, no. Že jo. Dej plnej. Plnej plyn. No, drž brázdu. Tak. Jsem na to zvědavý. Bude to zajímavý asi. Víď? Že jo? Já ti s tím půjdu klidně. Tak jo? My prej pohlídáme. My pohlídáme. Jo, dá to. Já půjdu vedle tebe. Já se s tebou vystřídám pak. Co jsi neumí? Takže dobrý den, já jsem nějaký David Vaniš a přijel jsem z Komářic údajně asi z největší dálky tady prej. Traktor vlastním zhruba 7 let asi, takhle jak je, tak jsem ho koupil, akorát ten pajšel a to všechno to bylo v šíleném stavu, takže estetika pěkný, ale všechno jsme to museli udělat tady s jedním dotyčným, tady v Čepici v Sáčku s Vašíkem, za tomu obrovský díky. Jinak teda cesta jsem brutálně zmokla, zmokl jsem úplně šíleně teda a jsem jeden z těch účastníků, co jel jako oslavu, když jsme to přihlásili na papíry, tak jsme jeli po ose do Znojma a zpět, takže to byl taky veliký zážitek a jinak asi jdeme na to a zůru do toho a půl je hotovo. Ještě musím říct, že teď jako Vašek přesvědčil manželku Davida, že si vlastně zavolám. Takže jako zdráhala, ale nakonec to teda dá. Tak uvidíme. Hlavně, aby věděli, kde skončí, protože to nezvědět nevíte. No, teď je ta dvojka. Jeď prázdně! Musíš jít disku vymájet! Dajte kaděry po poli! Zapni GPS-ku! On se nabízel, že se mi to starají do tu manželku. Na druhou, toč už na druhou. Nesmíš tolik.
každej. Tak co, Davide, jaký máš pocity? No krásný, je to luxusně. Utrhla! Neoráž! Utrhla si pluh! To neudržíš. Vašku! Vašku! Neoráž!